Dneska musím outro natočit až po videu, to jo, originál. Zdar, tady Storoida, vítám u dalšího videa. Jak jsem psal na Facebooku, já už mám jedno video natočený z rána, ale já si to vydám dřív, protože to je takový zajímavější. Jak vidíte v titulku, týká se to toho, že byste se měli dítěte zeptat, když ho přebalujete, jako jestli s tím souhlasí, něco jak GDPR, jo, consent. No a strhla se kolem toho taková klasická internetová jakoby bouře, kde si ty ženský dělají všichni srandu, co to je za krávu a tak. Takže my se jí samozřejmě zastaneme, protože to na tomhle kanále děláme, že se zastáváme vždycky těch jakoby slabších a tak jako foldina a tak. Tak jdem na to. Teď právě vedle mě jedou policajti. Jestli si všimnou, že natáčím, tak můžu rovnou uvěřit, jestli to je přestupek nebo ne. Ale nebudu dělat si z toho srandu. Hele, takže o co teda jde? Dneska řeknu i o co jde, aby ty lidi, co to nevěděli, aby o co věděli. Aby to věděli. V nějakých zprávách v Británii nebo něco, tak tam byla ve výstupu, že vím, nějaká jakoby, že expertka a nějaká školitelka na sexuální výchovu nebo něco a na práci s rodinama a o tom, že by děti se měly se sexualitou seznamovat nějak a o tom, že jim patří jejich tělo a takovýhle ty moderní věci. Něco jak gender. Ale já si to nedělám srandu, protože já fakt jako se chci zastat. A tak ona tam zmínila v jednu chvíli, že by jsme se měli zeptat dítěte, když ho přebalujeme, jestli jako souhlasí s tím přebalováním. Just about how to set up a culture of consent in their home. So I'm going to change your nappy now, is that okay? A pak to vám dovysvětlí, ale to já řeknu až pak, protože prostě tohle se chytli všichni prostě chytráci a prostě i novináři třeba v nějakých jako zprávách si z ní dělali prostě fakt srandu. Ještě si dělali z ní srandu, protože asi tady pustím nějaký video, kdyby jsem pustil, že má růžový vlasy, že to je bez tak lesba, že nemá děti a tohle, to jsem nezjistil, jestli má děti. A tak si s ní dělali se mnou, že je úplně blbá, jakože prostě co to je za kravinu, že se zeptám dítě, jestli chce přebalit, tak ono mi řekne, že ne, tak já ho nebudu přebalovat a prostě 3 měsíce si bude kadit do plínek, jo, anebo tam někdo dokonce psal, že se příště budu ptát salátu, jestli ho můžu uříznout nebo něco, takže přirovnávali dítě k salátu, ale to se týče úrovně té inteligence těch komentátorů. Ale ona to hlavně doplnila potom, že prostě řekla samozřejmě, že to dítě vám jako neodpoví, ano, mami, chci být přebalený, když je malinkatý, že jo. Ale že prostě jakoby bychom mu měli dát možnost, aby jakoby nějak projevilo, že s tím nějak je sotožněný přes nějaký eye contact, jako kontakt s očima a tak. A prostě takhle začít pěstovat v rodině takhle tohle tu kulturu tohohle jakoby souhlasu a zasahování do těch tělesných věcí a tak. Ještě jsem chtěl toho Dana Shapiro, ale já už se zastavím u tohohle. Abych řekl, co je jakoby na tom blbě a co je na tom dobře. Pak zmíním to Shapira, pak jak to děláme u nás, to možná řeknu i dřív, to je jedno. Protože samozřejmě už na palici to, jakoby, to si myslím já, že na palici to hrotit takhle, jakože, že se to dítě budu ptát na ten souhlas, jo? Protože s dětma je to tak, že když se jich na něco zeptáte, tak oni vám většinou odpovědí tak, když jsou třeba starší, tak vám odpovědí tak, jak přesně nechcete, jo? Že oni vědí, že to je taková hra, jo? Zvlášť na řečnické otázky rádi odpovídají. Řečnické otázky nesmíte pokládat, to už jsem možná zmiňoval v tom jednom videu, co říkat dětem. Jo, že protože kdyby to dítě už bylo trochu větší, dejme tomu ve dvou, mu ještě přebalujete a už mu jí mluvit, tak než si můžete přebalit, on řekne ne, jo, tak ty pak přesto ne, musíš jakoby ho přebalit a tím pádem už porušuješ jakoby tu hru, jo, že ono si myslí, že když řekne ne, že to platí, jo, to je takový nějaký respekt zájemný, jo, takže prostě takhle se toho dítěte ptát a jakoby ustavičně nebo vytvářet tuto tu kulturu je fakt takový jakoby divný, jo, protože prostě to takhle s těma dětma obecně nefunguje. Já neříkám, že to vloženě se jich nesmíte jako ptát a máte dominantně nějakým dělat věci, které si jim třeba nelíbí, to ne. Ale prostě takhle to je prostě extrémní, jo. Ale tak jako moc jsou v dnešní době poprázdnění lidi. Jak psal ten David, Dave, pod Facebookovým odkaz, zase jsem psal, že o tom nebudu točit, že prostě třeba feministky, že musíš, když s nima chceš mít sex, tak musíš podepsat prohlášení, že s tím souhlasí ona a tak. Jo, a že kam ten svět spěje a já mu píšu, ty vole, lidi jsou, byli vždycky lidi poblázený a blbí a tak, akorát v době internetu je teď na všechny vidět, jo, takže prostě ten svět se neřítí do záhuby, akorát prostě my teď ze všeho děláme halo. Tak, dobře, teď se to hodí, než řeknu, jak to teda fakt je. Ještě zmíním toho Bena Shapiro, abych se mohl dát do titulku, i když to je stejně jako nějaký, jak mluví anglicky. Protože on zase natočil video, kde si z toho dělá srandu.
A ten přesně tam jakoby dal sice tam ty úryvky, o kterých ona mluví, pak tam dal úryvky z nějakých zpráv. Link máte v popisu na to video, když už o něm mluvím. Úryvky na ty zprávy, kde si z ní vloženě dělali se mnou, jak je blbá. Oh God. Oh, Jeff. Next subject. No, Jeff, seriously. Well, I tell you what, this is a subject on which Mark is much better qualified. Yes, expert. Mark, what would you like to say about this lady? Well, it's the equivalent of talking to yourself. Because having changed hundreds of nappies in my time, the baby never answers back. And I'm afraid the young lady there talking to herself should be locked up. A on taky řekl prostě, tam je jeden dobrý moment, jo, že prostě on má dvě děti, dceru a kuka, a ta dcera taky, že jí vadilo prostě přebalování. A ten kluk, že se teď dostává, to nebo neokomentoval dál, ale kluk, že se dostává vlastně do věku, když mu to taky vadí, že se vsteká na tom přepalováku a tak, což mám znám taky. And my son is starting to get to that age now too, where he gets mad when you change his diaper. He doesn't want his diaper changed, he thrashes around on the changing table. You know what you have to do? Force your kids to change their diaper if you're not an idiot. But apparently, being an idiot is an actual qualification for being an expert on parenting on national TV. Že se vsteká a tak, jo. A teď v tuhle chvíli by tam mělo být to na místě, že se ho teda asi zeptám nebo něco, a on v tu chvíli řekne, tak přece nejsem idiot a to dítě prostě přebalím, jo. Že prostě nesmím být idiot, abych nevěděl, jak si to zařídit s tím dítětem, jo. A takhle to jako smázne, že neřekne, jak to teda přesně udělá. Zřejmě i před to břečící dítě přetlačí silou samozřejmě, nebo ho seřve, nebo mu dá, já nevím, oblázne nějak, nebo něco takového. To jsou ty klasické metody, když nejsem idiot a umím vychovávat takhle dominantně svoje dítě, že? Takže tak, takže on je prej takový utírací, že jakoby dokáže se třít lidi, ale tady mně přijde, že prostě akorát skučil na tu bublinu a prostě on říká, tyhle experti, že prostě jsou, kdo ví, co mají jako za školy a pak se prohlásí za experty a přitom se vůbec neřídí tím, jak to mezi těma dětma, s těma dětma je, ale podle nějaký vadný sociální vědy, která prostě nemá vůbec žádný praktický základy. No ale přitom on si taky prostě nereflektuje, jak to s těma dětma je, protože tam nějaká fakt takováhle hra při tom přepalování nebo něco takového tam fakt funguje, existuje. A není to o consent, o souhlasu, ale je to o respektu. Jo, ne o časopisu, ale o respektu k tomu dítěti. Jo. Protože to se přesně dělo s naším starším klukem. Ten mladší to ještě zatím nemá, ale plně čekám, že to bude stejný. Jo, není důvod, proč by nebylo. A prostě když už byl starší, rok a půl třeba, jo, když ještě nechodil na noční třeba úplně furt, tak mu to fakt vadilo, nebo možná dřív, no, nevím, jak to přesně bylo načasovaný. Tak při tom přebalování se fakt začal stekat a vadilo mu to, jo, a fakt byl úplně vzteklej a brečel a tak. A já mě jakoby došlo, jak to udělat, no já jsem na to strašně chytrý, na tyhle rodičovské věci samozřejmě, radosti mé ženy. A já jsem si uvědomil, že jemu to fakt vadí, že já mu dělám něco, jakoby s jeho tělem, a jemu to je prostě třeba nepříjemný, nebo se mu nechce zrovna. Jo? Někdy se mu chce, někdy nechce. Ale je to vždycky ta procedura stejná a on s ní nemůže dělat. Jakmile to nic dělat, jakmile to dítě se dostane do situace, s kterou nemůže nic dělat a je mu nepříjemná, tak prostě to je frustrující pro to dítě. Ono to třeba zkousne, ale když se mu to stává častěji, tak ho to postupně prostě takhle stresuje. Jo? Nebo vždycky ho to vystresuje trošku třeba. Jo? A to se většinou těch dětí přehlíží, protože oni to nedokážou lokalizovat a ho to dítě musíte nechat vybrečet a musíte na něj občas silovat, tak to jsou takový ty standardní poučky, který ale nemusí nutně platit, jo? Dá se to dělat i mnohem jako příjemnit pro to dítě. A my jsme to začali s tím prckem dělat tak, že když jsem ho přebloval, tak jsem mu říkal, co udělám. Ne, že jsem se ho ptal na souhlas, ale že jsem mu dal najevo prostě ty pocity, nebo to, co se bude dít, jo? Aby jako věděl, co se bude dít. A aby to mohl nějak jako vstřebat. Nedal jsem mu na výběr, jestli jo, nebo ne, nebo jsem třeba chvilku počkal. Ale říkal jsem mu, co budu dělat, tak jsem mu říkal, no, teďka ti tady stáhnu tepláky a rozepnu ti plínku, teď ti chytnu píníka nebo něco přečurá třeba tak. Jo, a takhle jakoby i ty intimnější věci popisu a teď tě utřu a do sucha a tak. A tak si s ním o tom povídám a v tu, když jsme to začali dělat, tak se to fakt zlepšilo. Fakt přestal být vzteklej. A bylo to víc mnohem v klidu, jo, plus jsme mu dovolovali, že třeba takhle škrábal rukou v pozdě vedle přebalováku, jo, což naštěstí to bylo, že neměl ani za nechtama nějaký moc bordel a dělal, jo, takový jakože trošku zlobil, ale nic, co by bránilo tomu přebalování, tak když mu takhle dovolíte opustit páru, tak je to ještě jaký bonus, jo. A prostě od té doby to fakt bylo lepší. Takže ne, že mu dáváte, jako aby ti dalo souhlas, ale ten oční kontakt a ta jakoby nonverbální komunikace, ta tam prostě je, jo. Takže ta Dina Carson, řekl jsem jí jméno, nevím. Tak ona to prostě přestřeluje, protože to už je takový trochu ten jakoby ulítlej styl jakoby toho přehání tohohle, protože to neodpovídá tomu, jak to s těma dětma chodí, jo. Protože prostě to dítě minimálně nerozumí ty otázce, je to řečnická otázka, jo, je to kravina.
jo, ale prostě je tam fakt větší díl pravdy, ale jako by to s těma dětma mohlo chodit, takhle s respektem, jo. Takže to je jen taková rada. Za prvý, neskákejte na lep různým internetovým bublinám a hláškám. Radši si přečtěte ty články pořádně, podívejte se na ty zdrojový videa třeba, jo. A nemusíte hned pak všechny odsuzovat, dělat si z nich srandu a prohlašovat si za krávy a blbce a idioty. A že to nejsou žádní experti a tak. To je jedna věc. A druhá věc, když byste se svýma dětma, když je převolujete, měli tenhle problém, tak to můžete zkusit vzít tou respektující cestou a říct tomu dítěti, co s ním budete dělat, jako připravit ho na to. Ale teďka, když jdu převolovat toho mladšího prcka, tak on už to pozná, jako by ho z těch rituálů, ty děti, jak nezažívají moc těch věmů, tak mají úplně fotografickou pamětí na ty rituály, jak to přesně funguje. Máš jet trošku, ne? Vidíš, že tě pouštím ženská. Ví, jak to funguje, takže on ví, že už jdem na přebalovák. Jo, anebo já mu to řeknu, přebalovačka. A úplně na ně vidím, jo, někdy občas zareaguje, že se jakoby, že začne fňukat, jo, protože třeba jsem mu nikdo trošku nevěnoval nějakou dobu a pak ho vezmete k sobě, tak on je rád, že je u vás fyzický kontakt a i v tu chvíli ho chcete položit na ten přebalovák, tak tomu třeba vadí, protože se chce ještě mazlit chvíli, že jo. Ale to už dlouho neudělal, ale když to udělal třeba měsíc zpátky, že jako, já začal fňukat, tak já jsem říkal, tak ty, když ti nechceš, tak pojď, tak se jdem tady podívat třeba na skříně nebo něco, on tam chvilku blbnul dvě minuty a pak už se nechal v pohodě přepalit. Takže jsem si ušetřil brekot a vstekání tím, že jsem dvě minuty věnoval jemu času, že si může dělat vlastně, co chce a pak už byl úplně v pohodě. Není to, že se tomu dítěti podřizujete, ale prostě respektujete jeho přání, že? Potom můžete požadovat, aby ono respektovalo vaše. Pak to je prostě vzájemný a docela se nám to potvrzuje i v tom pozdějším věku, že to fakt jako nějakým způsobem funguje. Tak jo, to by bylo všechno, napište mi komentář, co si k tomu myslíte. Jo. Doufám, že jste mě doposlouchali až do konce, o čem mluvím, jo, že nezačnete tu ženskou zase hejtit, jo. Já to napíšu do toho titulku tak, jako aby to bylo samozřejmě chytlavý na tuto kontroverzi, jo. Ale prostě fakt to má reálný základ. Ale napište a hoďte like, jestli se vám to líbilo. Pokud jste tu poprvé a dokoukali jste to až sem, tak díky. A mrkněte se na moje další videa, co točím i takhle o výchově. Mám tam už dost videí, častěji točím jiné věci, ale tohle taky. Takže pokud se vám to líbí, dejte odběr. A uvidíme se u dalšího videa, který už je natočený, ale uvidíme, asi bude až později. No, to je zase chaos. Tyhle. A ještě si natočím nějaký obřičko. Tak, čau. Sonic the Doors. To už jsem měl někdy, ale nevadí.